Dobrý večer, děkuji moc za krásný film. Já bych tam měla jenom takovou poznámečku a něco, co by mě k tomu zajímalo. Sice to, když by ten zájem se objevil ve velké míře od lidí, a vzhledem k tomu, že teď momentálně nás tam hledí něco mezi 7 a 8 miliardy a v roce 2050 nás má být 12 miliard, tak jakým způsobem by to potom mělo účinek na tu žábu? Je by teda trošičku v tom případě líto? Ano, to by mohl být problém, naštěstí se ten problém řeší, je Octavio a spousta těch dalších lidí, spousta věců se snaží, aby ta žába byla chráněna, a aby se, největší problém je, když se ty žáby vynesou z toho jejich přirozeného prostředí a pěstují se doma v nějakých teráriích, protože ty žáby potom nejsou schopny se reprodukovat a jedna ta žába je schopna naklást třeba 5000 až 9000 vajíček, takže je to obrovská ztráta. Navíc ta látka, kterou produkuje v zajetí, vůbec nemá takové účinky, jaké jste viděli v tom filmu. Takže naštěstí tohle není dobré, když se ty žáby takhle odnášejí. Takže budují se tam rezervace, žába by měla být brzo velmi přísně chráněna. A na druhou stranu bych řekl, v sekretu té žáby se kromě toho bufoteninu a pyrmetoxidem vyskytuje asi dalších 19 tryptaminů. A my pořádně nevíme, jakou vlastně mají funkci. A v každé té žábě je ta koncentrace těch látek jiná podle toho, jak je stará, jestli to je samec nebo samička. A jak jste viděli ve filmu, tak Stanislav Grof vlastně zažil ten svůj nejsilnější zážitek při syntetickém pyrmetoxi DMT. Takže pro ten zážitek samotný není třeba mít tu látku z té žáby, stačí pouze to pyrmetoxi DMT. A pro klinickou praxi si myslím, že by tohle bylo vhodnější, protože když chcete klinicky pracovat tady s tímhle, tak potřebujete vědět, co přesně tam je, kolik tam toho je, a to u té žáby bohužel nikdy nevíte. Jo, takže si myslím, že tohle je spíš ta cesta. Octavio, ten je teda optimista, ten tvrdí, že žáb je dost pro celý svět, jo? Ale jak to je, to ve skutečnosti nevíme. Dobře, další dotaz, prosím. Můžu předat někde? Dej. Dobrý den, nádherný film. Chtěl bych se zeptat, kde můžu absolvovat zážitek z žábu? My vždycky, nebo já se snažím vám říkat, že my děláme distribuci filmového snímku a ne sesi jako takový. Po celém světě už je spoustu facilitátorů, kteří provádějí sesemi, ať už v terapeutickém kontextu nebo v šamanském kontextu. Víceméně je to látka nebo přírodní medicína, u které ale nezůstala žádná původní tradice nepřerušená. To znamená kmeny, jako je Seri nebo Komka, kde ty žáby žijou, vlastně na tuto tradici zapomněli a Octavio byl jeden z těch, kterým je zpátky představili a oni díky žábě se zpátky naučili písně, které na to slouží a tak dále. Takže víceméně jsou různí průvodci po celém světě. A my jenom doporučujeme vždycky, ať jste mazaní a dobře zvážíte, jestli je takový silný zážitek třeba pro vás zrovna vhodný. To jsem byl já. Jestli je pro vás vhodný, jestli máte dostatek prostoru pro integraci, jestli jdete do dobrých rukou. Jestli na to můžu jenom krátce navázat, asi nechci hledat z Coraderos někde na svém nádraží v Plně. Můžu kontaktovat třeba Octavia, nebo je nějaké jméno, nebo prostě jít na Google a hledat a zkusit štěstí. Tak existuje jeho web octavioretic.com. Ale jak říkám, my jsme tady teď kvůli filmu a rádi s vámi budeme třeba sdílet naše zážitky. Děkujeme. Já bych chtěl jenom říct, že Ralph Metzner napsal krásnou knížku, která se jmenuje The Toad and the Jaguar. A on po té celé době, kdy tady byla taková ten v podstatě zákaz všech těch výzkumů z psychedeliky, byla řada těch skupin lidí v Evropě a taky v Americe, kteří to dělali, bez patřičných povolení,
A on cestoval těmhletěm skupinám a sebral spoustu poznatků, kde jako se zabývá tím taky vztahem toho DMT a toho metoxy DMT. Vykládá tam ty všechny věci, které se týkají dávky, které se týkají toho prostředí, taky které se týkají kombinací s jinýma technikama, jako s meditací a tak dále. To je opravdu velice, velice zajímavá knížka. A on tam taky popisuje, jak si sami tedy ty žáby opatřili. To jsou prostředí, kde se dá jít a oni ty žáby se hladějí a dostane se teda ten sekret z toho. Takže pokud jako jste opravdu motivovaný, tak je i možno jako individuálně. Ty žáby se nezabijí, to si jenom jim tak vytlačí ten sekret těch příušních žláz nebo ty kůže. To je jako velice, velice snadná záležitost. Já jsem jenom chtěl dodat, že tu knihu Touden Jaguar, Ropucha Jaguar budeme vydávat velice brzo. A jenom jsem chtěl dodat ještě, že ten sekret se té žáby doplní víceméně do 9 dnů od odebrání té medicíny. Takže to umí rychle. Děkuji. Díky. A tady je další dotaz. Mám dotaz, nevím přesně na koho, možná na všechny. Mě pořád vrtá trochu hlavou ten rozdíl v tom settingu, jaký je třeba to holotropního dýchání nebo těch sezení, co dělá tady Kandel. A u toho, co dělá Octavio, jestli někdo třeba zkoušel ten setting takový, jak dělá pan Grof, u toho sekretu z té žáby. Se dá dělat řada věcí s dechem. Dech je něco, co spojuje to zevní prostředí s tělem, s psyché a taky s tou spirituální dimenzí. A my po letech jako práce s různýma lidma, s jogínama a tak dále, a taky s lidma, kteří vyvinuli nějaké ty dechové techniky v naší kultuře, tak jsme jako nakonec se soustředili na tom, že věříme, nebo říkáme lidem, aby věřili ty sebeléčebné inteligenci, čili jenom začneme s tím dýcháním poněkud rychleji, poněkud deep. A jakmile se lidi dostanou do toho procesu, tak už si najdou svou ideální techniku, jestli to bude spíš jako hlubší, nebo ta povrchnější, to povrchnější dýchání, jestli to bude nosem nebo pusou. A nedáváme žádný předpisy, jak se to má dělat. Je to podobně tak, jako s těmi psychoterapeutickými technikami, že každá ta škola nám řekne něco jiného. Třeba ty pranojáma, to je takový forsirovaný dýchání, se střídají ty nozdry. Klaus Schulze v Německu říká, že se musí používat hluboký brániční dýchání. Leonard Ort ke konci dával to se říkalo lizard spíš jako s vrškem těch plic. Či dech je něco, co jako se dá použít mnoha různýma způsobama. A při tom holotropním dýchání je víc nebo kvalitu ty pozornosti, než o to, jak se dýchá. My jsme dělali asi přes 30 těch seminářů, takový ty retreaty s Jack Kornfieldem, který je výborný buddhistický učitel, psycholog. A teď dělá vypasanu. A my jsme dělali tu kombinaci s holotropním dýchání a s vypasanou buddhismem. A ten způsob toho přístupu, ten způsob pozornosti v tom vypásané je ideální pro to holotropní dýchání. Dobře, ještě něco dodat?
Já bych tomu ještě dodal, že ta tradice původní vlastně byla zapomenuta, takže my nevíme, jak se v minulosti s tím pracovalo. A Octavio opravdu s tím experimentoval hodně. Myslím si, že on a Ralf Metzner má v tomhle hledu právě největší zkušenosti. Jeho rukama prošlo zhruba 8000 lidí. A on říkal, že právě to, že člověk stojí, že má roztažené ruce a že se dívá do slunce, je důležité proto, aby ten člověk si ten zážitek zapamatoval. Protože když člověk třeba jenom leží, tak dojde opravdu k velmi silnému odpojení od toho těla a spousta těch lidí potom si nepamatuje, co se stalo a mají celkem problém se potom do toho těla vrátit. Když stojíte, tak si jste trošku toho těla vědom a více si potom toho zapamatujete. Ale někteří facilitátoři, zase třeba Ralf Metzner, tak zase ten zase říká, že je lepší u toho ležet, poslouchat u toho nějaký set, nějaké hudby, která je předem připravená pro ten zážitek. A ten zážitek je potom hlubší a také mnohem delší. A Ralf Metzner oproti Octaviovi zase razí tu cestu, že je pro něj, nebo zjistil, že je lepší, když se ta látka šťupne nosem, protože tehdy dochází k tomu, že ten nástup je pomalejší a je také delší. Jo? Takže jsou různé cesty, různí facilitátoři a ten set a setting se teprve buduje. A možná, že každému i vyhovuje nějaký jiný. Já ještě doplním, že holotropní dýchání je technika, která má nějakou přípravu, kde potom samotný hudební set má obvykle 3 hodiny a dýchači dýchají třeba, nedá se to úplně paušalizovat, ale 2 hodiny, někdo i 5 hodin. Když to ten zážitek s tou ropuchou, s tou plnou dávkou trvá s tím způsobem kouření většinou 5 až třeba 25 minut obvykle, v neobvyklých případech i déle. Takže se jedná úplně o jiný časový údaj. A ještě k tomu, během holotropního dýchání máte neustále přítomného pilota. To vědomí víceméně, kdo jste a kde jste, když to u ropuchy se to rozplyne v tom božství nebo v nekonečné lásce, třeba v mém případě v nekonečné intenzitě, každý trošku jinak. Ale takže jsou tam jakoby trošičku jiné potřeby pro ten set a setting. Kombinace toho dýchání, holotropního dýchání s psychedeliky. Tam pokud máme jako psychedeliky, tak není zapotřebí to možná pomáhat nějakým dýcháním, ale já se právě tuhletu techniku objevil, když ty moji pacienti v těch velice časných stádiích toho sezení vždycky neměli jako dobrý dokončení toho sezení z LSD. Někdy jako to bylo báječný, tak jako se to stalo tomu Hoffmanu, že, který měl obtížné sezení, ale nakonec se to vyřešilo, že měl pocit, že umírá, že jeho sousedka je čarodejnice, že ho učarovala a poslala teda pro doktora. Ale potom, když ten doktor přišel, tak už jako znovu prožil svůj porod a byl jako v báječným stavu. Tak někdy se to stalo těm našim klientům taky, ale někdy se stalo, že ke konci toho sezení se něco nového otevřelo a docela se to jako nedokončilo. A my jsme původně nevěděli, že si s tím můžeme něco dělat, aby to zakončení bylo čistší. A pak se mi stalo dvakrát, že pacienti mě o něco poprosili. Ten první byl muž, který tak už docházel, jako vycházel z toho sezení, ta látka už odeznívala a on měl hrozný stek, hrozně agresivní a měl bolest v rameni. A tak mě jako zavolal a řekl, že musím něco udělat s tím jeho ramenem, že má pocit, že snad by se mohl zbavit ty bolesti, že by se mu dařilo líp. A tak mě prosil, abych jako mu tam na to zatlačil, na to rameno. A já jsem začal tlačit a říkal, to není dost, víc. A už jsem, potom už jsem měl ten palec ohnutý, skoro jsem si ho lámal. A on ještě pořád těl víc. A pak nakonec jsme to nějak dosáhli, ty patřičné intenzity. A on začal nejdřív vrčet a potom křičet a zmítat se. A to jsme dělali snad ani ne půl hodiny a v báječným stavu relaxovaný a naprosto žádný známky agrese. A
v tom druhém případě to byla pacientka, která taky už tak jako se vracela z toho sezení, ta látka odeznívala a ona z něho bylo hrozně špatně od žaludku a měla pocit jako nepříjemný, jak skoro jako bolest v tom břiše. A já jsem tam přišel jako doktor a tak jsem jako tam se tam podíval, kde to je, a trošku jsem za to zatlačil a teď přišlo takový tři vlny projektilního zvracení, který mě jako tak minulý asi na 5 cm. A ona ve velice krátké době byla v báječném stavu, tak já jsem potom už viděl, že jako můžeme něco udělat, abychom zlepšili tu konečnou fázi, tak jsem už pak začal ptát těch pacientů, když ta látka doznívala, jestli se cítí v pořádku, nebo jestli jsou tam nějaké ještě zbytky toho. A pak už jsem začal jako rutinně pracovat s tím, to, co děláme teď v tom holotropním dýchání, když to dýchání všechno nevyřeší. V podstatě tam šlo vždycky o zesílení toho, co už lidi prožívali. Poněvadž když máme symptomy, tak je víc téhož jako na hlubší úrovni, ale je to filtrovaný těmi obrannými mechanismy. Čili tam je zapotřebí udělat něco, aby ten plný obsah, plná intenzita toho nevědomího záznamu se projevila jako ve vědomí. A tak už jsem to dělal potom rutině a pak se stalo, že několikrát ty pacienti začali rychle dýchat, když jsme to dělali spontánně. To, čemu se říká sakadické dýchání, rychlé dýchání. A řekli mě, že ačkoliv ta dávka už odezněla, že je to vrátilo nějak až do plného zážitku, tak jako to bylo uprostřed toho sezení. Tak já jsem si pak uvědomil, že jako můžeme udělat něco, abychom pomohli lidem to dobře zakončit a integrovat. A tak už naprosto jako rutinně jsme to dělali u každého, kde to sezení neskončilo jako spontánně dobře. A to jsme potom jako přenesli do toho holotropního dýchání. Čili když máme ty psychedelika, tak opravdu není zapotřebí to kombinovat s tím holotropním dýchání až na tu konečnou fázi, když ta psychedelická látka nějakým způsobem nevyzní naplno, když tam není jako dobré končení a ta integrace toho. Tak, děkuji. Budeme k dalšímu dotazu, tam budu tady vepředu. Jeho spokračuje. Já bych se chtěl zeptat, třeba Ben tam vykládal o tom, že měl relativně těžký ten zážitek. A jestli to souvisí s tím, že to jsou zkrátka lidi založení racionálně, že mají ten takový velmi rigidní konstrukt. A jestli s nimi mají obtížnější pracovat, je to větší práce pro toho facilitátora, protože se to nemusí podařit. Tak, to si nemyslím, protože obvykle nějaké ego jakoby nás drží pohromadě, ale při těch vyšších dávkách se to ego úplně rozplyne vlastně a není tam žádný pilot, který by to brzdil. Jo. Takže třeba ty obtížnější sesie jsou obvykle, když je někdo třeba závislý na drogách, takže je tam vyšší intoxikace těla. A nebo když je nahromaděného více somatického materiálu prostě ke zpracování v člověku. A myslím si, že se stává jenom, když člověk si dá v úvozovkách málo té medicíny, nebo když se nedostane dost hluboko, že se ještě snaží mít kontrolu. Víceméně je to pro facilitátora snadnější, když mu dá znova dýmku a nedá se uhnout. Takže to není jak třeba s jinými psychedeliky, bych řekl v tom směru, že když už se člověk dostane na tu druhou stranu, tak tam nemá co vzdorovat. Ale jsou situace, kdy je dobré na pomoci tomu procesu toho čištění nebo tomu uvolnění, tomu odevzdání se. A každý z facilitátorů třeba těch žabích sesí používá třeba trošku jiné techniky. To obvykle je
počkat a dát si znovu. Třeba Octavio udělal takovou fúzi, že používá medicínu, která se jmenuje rape, což je šňupací tabák, který okamžitě začne čistit energetický systém a člověk se začne zvracet a vlastně takhle to usnadňuje. Dobře, děkuji. Díky. Tak, tady byl další dotaz. Na druhé straně v tom holotropním dýchání tam rozhodně to je obtíž, když lidi příliš přemýšlí, když příliš analyzují, tak my se vždycky snažíme říct, že aby jako nepřinášeli nějaký programy, nějaký plány a nějakým způsobem se spojili s tou vnitřní sebeléčivou silou. A když to nepomáhá, když jako jsou, jak se tomu říká, příliš v hlavě, tak se dá použít podle našich zkušeností dvou takových technik. Ta jedna je použít mantru. Nemusí se to dělat jako nahlas, nebo jenom tak v hlavě. A my jsme strávili spoustu času se Swami Muktanandou z toho Siddha yoga tradicí. A tam je taková stará, velice stará mantra, což je Hamsa. V sanskritu Hamsa znamená labuť a labuť je symbolem Brahmy. A když opakujeme Hamsa, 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 tak se to stane Saham, což je to jsem já. Čili si člověk opakuje, připomíná si svou vlastní božskou podstatu. Já jsem Brahma, Hamsa, Hamsa, Hamsa. A je velice těžký, když jako člověk se zaměstnává tou mantrou, ještě si jako dělat nějaký veliký analýzy. A ta druhá zajímavá pro lidi, kteří jsou třeba jako víc vědecky zaměřený, existuje něco, čemu se říká chain Stokesovo dýchání. A to je tak, že se začíná jako takovým malým výkyvem a teď se to zesiluje, až je to takové jako vřetínko teda. A pak zase zpátky, a zase dolů a zase nahoru. A tam potom musí člověk opravdu se věnovat tomu dechu, každému to nádechu, výdechu. A je to velice zajímavý, poněvadž je to způsob dýchání, který se objeví spontánně ve dvou situacích. Jedna je u rodících žen a druhá je u lidí, kteří umírají. Takže to jako má takový zajímavý vztah ke smrti a ke zrození. Já mám dva dotazy. Mám takovou potřebu trošku vznést kus nějaký kritiky vůči tomu dokumentu. Mě tam dráždí ten fakt, co Octavio říkal, že vlastně ta žába je hodná třeba i protivodní ženy. Já si to upřímně nedovedu představit. Chtěla bych slyšet názor vás všech třech tady na tohle. A druhá otázka je, jakým způsobem zajišťuje Octavio přípravu a integraci tý sese. Děkuju. Já bych začal s dovolením. Já za sebe těhotným nedoporučuji. Já si myslím, že těhotenství není vhodná doba na nejsilnější psychedelický nebo medicínský zážitek. Prostě pro spoustu žen je, a jejich partnerů taky, je to dost silné, to těhotenství samo o sobě. Ale jsou medicíny, které jsou tisíce let ověřené a ví se, že jsou bezpečné i třeba po dobu těhotenství. Takže si myslím, že ještě není dostatek výzkumů, který by potvrdil, že to je bezpečné. Na druhou stranu Octavio provedl stovky sesí s těhotnými, s kojícími ženami a nikdy s tím neměl problém, ale za mne, já to nedoporučuji, myslím si, že to je zbytečné. A Octavio spolu s dalšími obrovským množstvím facilitátorů samozřejmě tady tohodle nejsou schopni zajistit přípravu nebo integraci. Třeba, aby byl se mnou, tak moje integrace trvala 8 měsíců, to by musel u mě bydlet. Takže vždycky je dobré vybrat si takového facilitátora, který má kolem sebe lidi zkušené, ať už terapeuticky nebo šamanským způsobem, kteří tohle zajišťují. Myslím si, že kolem Octavia takový lidi
jsou v mnoha zemích, ne ve všech zemích. Třeba zajímavé je, že poptávka po tomhle třeba v Jižní Americe nebo ve Střední Americe vůbec není. Tam jako říkají, že to, co se tady děje, je zajímavé, ale že vlastně tomu moc nerozumí, že tam si prostě lidi dají žábu a potom rostou rychle anebo pomalu. Ale myslím si, že tady se takové přípravné a integrační kruhy tvoří ve střední Evropě. Já bych jenom řekl o tom holotropním dýchání, kde tam máme takovou relativní kontraindikaci pro těhotenství, zvlášť jako když je to pokročilejší těhotenství, z toho důvodu, že když ženy prožívají svůj vlastní porod, tak mají taky zážitky, že rodí, čiže se to jako pohybuje od té hlavy, kde je tendence jako tlačit proti odporu a potom tu energii jako nějakým způsobem dostávat z toho břicha dolů. A to není jako jenom zážitek v hlavě, to je skutečně angažuje ten uterus do kontrakcí. Že jsme viděli řadu těch účastnic v těch workshopech, že třeba začali periodu uprostřed cyklu po nějaký silným zážitku jako rození a porození. Jo. A tak způsob, jakým s tím zacházím, zvlášť, že je to jako účastnější těhotenství, tak máme domluvu s nimi, že jako můžou v tom pokračovat, pokud ten proces se nepohybuje tím směrem, že angažuje ten uterus. Aby potom nepokračovali, když vidí, že opravdu se to všechno soustředí na ten porod. Tam bych se bál, že jakoby, zvlášť v tom pokročilejším těhotenství, že by to mohlo jako vyvolat předčasný porod. Tam, jestli já mohu doplnit něco, my máme zkušenost u dívky, která nevěděla, že je těhotná a byla už v druhém, ve třetím měsíci, kdy ten plod se uhnízdí na tu děložní stěnu a došlo po čase po tom sezení k odloučení toho plodu, bohužel. A ona to ani sama nevěděla, takže spontánní potrat. Pravděpodobně vyvolaný tím uvolněním a s tím zvýšením toho krevního tlaku placenty v tom místě uhnízdění toho plodu. OK. Holotropní, ano. Že tam dochází přechodník ke zvýšení krevního tlaku. Já bych ještě dodal k tomu, já taky nesouhlasím s tím, aby to dělali těhotně ženy, ale Octavio to prostě takhle dělá a má s tím takové výsledky. A dodal bych k tomu, že opravdu je velmi důležité si vybrat facilitátora, který dbá na to, abyste neměli fyzické ani psychické kontraindikace. Tady u té medicíny je to obzvlášť důležité a taky si myslím, že to není vhodné pro lidi, kteří třeba nikdy neměli žádné předchozí psychické zkušenosti nebo kteří neprošli holotropním dýcháním. Tady tohle je opravdu to nejsilnější, nejrychlejší psychedelikum na světě a setkal jsem se s případy s lidmi, kteří prostě nikdy nebyli na holotropním dýchání, nikdy si nedali ani ayahuasku nebo třeba houbičky, pak zkusili první jejich zážitek, byl tady toto a ta integrace byla potom opravdu velmi, velmi náročná. Jo, protože během 15 minut se vám zhroutí všechno, co jste si dosud myslela, obvykle tady, u tady těchto lidí a pak je to velmi těžké, takže doporučil bych to opravdu velmi zkušeným lidem, kteří ví, do čeho jdou, kteří jsou zodpovědní psychonautům. Ono v tom filmu, my jsme se nesnažili opravdu nějak selektovat lidi, abychom tam dali jenom jako ty pozitivní zážitky. Jo, my jsme opravdu ti lidé, kteří jsou v tom filmu, tak jsou velmi zkušení a měli ty zážitky velmi pozitivní. Ale to neznamená, že to tak je pro každého. Jo, pro někteří lidé opravdu můžou mít tu integraci, ten samotný zážitek celkem jiný, než je tady v tomhle filmu. Jo, takže to bych ještě rád upozornil, že ten náš film je vyznívá velmi pozitivně, ale prostě těch 15 lidí, s kterými jsme točili, včetně i Standy, i Pavla Béma, i Michala Vančura, tak všichni prostě ten zážitek měli krásný, láskyplný a transformující, ale ne pro každého to takhle bude. Jo. Děkuji. Takže poslední dotaz, poprosím, já mu zapovědím. Já bych tomu měl teda ještě dotaz, jestliže to má být takový
mikrobních který šíří povědomí o žábelných účincích. Jestli by tam teda mělo být více i tady těch případů, nebo zahrnuté i případy, kdy to není všechno tak veselý a tak šťastný, jako jste právě řekli, že to tam vždycky nebývá. Proč to v tom filmu tady není nějakým způsobem zachyceno, že ne vždycky je to tak pozitivní? Protože my jsme prostě jeli do té Kolumbie s takovými to lidmi a my jsme opravdu původně vůbec nejeli točit celovečerní film. My jsme jeli točit jenom krátkou reportáž, chtěli jsme natočit rozhovory s lidmi před samotnou ceremonií a co se stalo prostě potom. Jo, a to jsme natočili a takhle to prostě dopadlo. Jo. Z mé strany opravdu nedošlo k žádné selekci, že bych tam nedal něco, co bylo negativní. Já to bohužel prostě nemám natočeno, měli jsme velmi omezený rozpočet. Tento rok, my jsme teda první celovečerní film, ale tento rok budou dokončeny další dva. Jeden dělá sám Octavio a druhý vzniká v Mexiku. A tam uvidíme, co bude v tom. Jo. Proto ale jsme se rozhodli vždycky po těch projekcích dělat diskuze, protože cítíme určitou zodpovědnost a cítíme potřebu říct, že ne vždy to bude takhle. Ještě bych tomu řekl, že někdy takhle ti lidé třeba mají potom práci, jo, to neznamená, že ta žába udělá všechno za vás, jo, ten zážitek většina lidí teda má hezký, ale ten návrat do té reality už pak není hezký, protože zjistíte, že vlastně vaše práce, vaše vztahy, celý váš život vlastně neodpovídá tomu, co jste se tam dozvěděli a že je potřeba ho změnit a pokud ho nechcete změnit, tak prostě máte problém. Takže ti lidé potom prožívají opravdu těžké období, které může trvat klidně týdny, může trvat měsíce, ale pokud poslechnou ten svůj vnitřní hlas, pokud začnou měnit svůj život podle toho, jak to cítí, jak jim říká srdce, tak na konci za těch několik měsíců jsou vlastně za tu zkušenost vděční. I když mohla být těžká, protože prostě udělali na sobě velký kus práce ve velmi krátkém čase. Jo, to je rozdíl oproti těm ostatním medicínám. Jo. Ayahuasca s vámi pracuje postupně, ukazuje vám různé věci, vy máte čas řešit postupně během let, když to žába vám je ukáže všechny najednou během pár minut. A pak je to na vás, jak se s tím poberete, jo. Prima. Já možná jenom úplně na závěr takovou doplňující informaci. Naše centrum ví o tom filmu, ví o těch lidech, ví o tom, co se děje a my jsme nabídli pomoc lidem s tou integrací. Takže určitě, když by někdo měl zájem třeba jenom konzultovat nějaké věci, které se třeba dějí na té úrovni jeho psychiky, tak určitě je to možné. Patřím společně s ostatními kolegy k těm, kteří jsou členy i takového užšího terapeutického týmu České psychedelické společnosti a snažíme se lidem právě nabídnout tuhleto pomoc. O pomoci na festivalech a o tom, jak zvládnout psychedelickou zkušenost právě na nich, tak o tom bude jinak hovořit i členka našeho terapeutického týmu Holos Vaďka Bartinová zítra. Pánové, já vám děkuji za úžasné dílo, je to, myslím si, hlavně i výtvarné dílo, tak bych to nazval, které už dlouho jsem nic také skoro neviděl a myslím, že i lidi. Ať se vám daří, pustíte to do světa všude, kam jenom půjde, a pamatujme na to, že vždycky říkám, zkusme myslet na to, když za vámi potom, až budete starší, přijde vaše dcera nebo syn a bude chtít tati a vzitra na žádku. Si nějak propojit s touhletou informací. Moc děkuji. Díky vám.